Uskutečňuje plán se dodání zboží s odesláním a proto podle paragrafu 36 odstavce 3 písmene E zákona o DPH zahrnuje nakoupenou poštovní službu do základu daně u dodání zboží jako vedlejší výdaj. Tak tady na to přímo upozorňuji, protože myslím, že v té první chvíli, toto už je možná nějaká modifikovaná verze, ale pokud si pamatuju, tak v první chvíli to dokonce někdo vykládal tak, že 36.11 lze použít i při přeúčtování poštovních služeb nebo pojišťovacích služeb třeba při dodání zboží. Pak jsme to museli pracně mnozí z nás vyvracet právě prostřednictvím paragrafu 36a odstavce 3, podle kterého základ daně zahrnuje také vedlejší výdaje. A v odstavci 4 je specifikováno, co těmi vedlejšími výdaji je. Vedlejší výdaje pro účely základu daně se považují zejména náklady na balení, přepravu, pojištění a provize. Takže správný postup je takový, to tady nakonec na konci té metodické informace je uvedeno. Správný postup je takový, že pokud dodáváte zboží, včetně přepravy nebo odeslání poštou, tak náklady na tu přepravu nebo odeslání poštou musí být zahrnuty do ceny toho zboží. To znamená, že vlastně tuto dílčí část nákladů budete zdaňovat sazbou daně platnou pro zboží. Pokud dodáváte zboží z 10%, bude to podléhat 10%, 15%, 21%, prostě podle druhu zboží, to asi není potřeba rozebírat. Pokud se jedná o přeúčtování poštovních služeb, které ještě tady tento paragraf 36 odstavec 11 starý umožňuje, tak to už dneska nelze využít, protože my máme v paragrafu 52 zákona o DPH podmíněno osvobození od daně u základních poštovních služeb a dodání poštovních základních poštovních služeb. Tím, že je ta poštovní služba poskytovaná držitelem poštovní licence obsažená v jeho licenci. To znamená, ostatní, kteří by si jenom ty náklady chtěli obrazně řečeno přeúčtovávat, nemohou uplatnit osvobození od daně, pokud nejsou držiteli poštovní licence. Což nás vrací zpátky k tomu, že by se to správně mělo započítat do základu daně za dodání zboží, za to zboží samotné. No a pak tady máme ještě, že tato informace ministerstva financí připouští využít toto ustanovení 36.11 také při přeúčtování poštovních služeb, pojišťovacích služeb, teď jsem se přeřekla, pojišťovacích služeb, což se docela rozšířilo jednu chvíli a docela hojně toho využívali leasingové společnosti, které trochu obcházely, no trochu ne, úplně obcházely základ daně za dodání motorových vozidel formou finančního pronájmu tak, že prostě nějaká částka byla za vozidlo samotné, ta podléhala DPH a nějaká další částka byla jakože přeúčtování pojistného, což bylo mimo základ DPH. Tak se to nějakou dobu uplatňovalo, i když samozřejmě to mělo své kritiky, ale definitivní konec by tomu měl učinit až rozsudek Nejvyššího správního soudu, který máte uveden tady na konci té stránky 19, kde se jednalo o postup leasingové společnosti, která pronajímala vozidla, ten pronájem zdaňovala daní z přidané hodnoty a navíc ještě k tomu účtovala pojištění těch vozidel jako položku osvobozenou od daně bez nároku na odpočet daně. Což podle Nejvyššího správního soudu není správné. No.